úsměvem světáka vede Honza Hůzl. Aneta si prý v dětství přála být paní Myslivcová po tatínkovi. Dnes se raději drží hesla, že ačkoliv si štěstí za peníze nekoupíš, je pořád lepší brečet v limuzíně nežli v autobuse. Co k tomu dodat? Zkrátka žasno, že některé věty jsou natolik pravdivé a výmluvné, že mi nezbývá nic než je podepsat. Barbora Štancelová. Miroslav Chytrý je ten, který Barboru vede a nabídl jí rámě a přicházejí sem k nám, aby jsme se opět v uvozovkách příjemně zbavili jedné maturitní stuhy. Zatímco se tak bude dít, tak vám prozradím, že Barbora chtěla být učitelkou nebo veterinářkou. Dnes má sen, za který bude bojovat a pokusí se ho vydobít za každou cenu. Touží totiž vystudovat medicínu a stát se takovou doktorkou, která pomůže i v té nejtěžší situaci týkající se lidského zdraví. Takže klobouk dolů, Martina Uhlíková. Petr Kovařík. No a pojďme se podívat na dětský sen Martiny. Představte si, přátelé, že jako malá chtěla být striptýskou, protože si myslela, že bude nosit blízkavé prsenky. Později se přeorientovala úplně opačným směrem, chtěla se stát jeptiškou a mimo to i princeznou, supermankou, zpěvačkou, miliardářkou. Teď je jejím životním cílem dělat to povolání, které ji bude bavit a naplňovat, být šťastnou a užívat si života plnými toužky. Kateřina Turnerová spolu s Jakubem Holinkou. Určitě znáte to heslo, nemusí pršet, stačí, když kape, ale pro dnešek to v takově neplatí. Dneska opravdu chceme, aby pršely ty mince v co největším počtu. A já vám řeknu, že Kateřina jako malá holčička chtěla být baletkou nebo kriminálnicí. Tak to říkala, ačkoliv spíš myslela kriminalistkou. V budoucnosti touží být psycholožkou, aby lidé mohla nahlédnout do jejich zmatené duše a omotat si je kolem prstu. Ani povolání zpěvačky, choreografky nebo pouhého působení v divadle by se však vůbec nebránila. S přítelem by si ráda pořídila kupu dětí a nejraději by s ním žila až do smrti. Jakub se v dětství chtěl stát snad jako každý malý kluk popelářem, nyní by si přál úspěšně dokončit gymnázium, vystudovat vysokou školu a později se věnovat rodině. Dámy a pánové, Kateřina Turnerová a Jakub Holinka. František Veselý a Veronika Tran. Vidíte, že dvěma maturantům leckdy mohou stačit pouze dvě nohy. Tolik galantní cesta sem k nám. No a já vám mezi tím, co budou oba dva dekorováni maturitními stuhami, prozradím, že Veronika v dětských letech toužila být světovou známou herečkou, později se její dětské přání rozplynulo, dnes má sen o tom, že procestuje celý svět a bude pohádkově bohatá. František se jako malý chtěl stát učitelem, a i dnes je jeho cíl prozatím posunout v akademické rovině. Přál by si úspěšně složit maturitní zkoušku a vystudovat vysokou školu. Já samozřejmě také za vás oběma držím palce. Kristýna Vávrová a Martin Nečas. No, zvláštní mohou být dětská přání. Já vám prozradím, že Kristýnka například chtěla být v dětství
lovcem velkých hadů a krokodýlů. Bohužel se tato představa překvapivě nevyplnila, takže se dnes věnuje už jen lovu malých hadů. Jejím největším cílem je studovat na univerzitě, prožít veselý, krásný život a mít taky šťastnou rodinu. Martin chtěl jako malý kluk být kosmonautem, ale kdo o tom také nesní. Dnes však jeho sen nabral trochu pozemštější směr a on by se chtěl stát šéfíčkem firmičky, třeba takového Google. Tak já si myslím, že malé přání, malý šéfíček, malá firmička, malý Googlíček. Tak doufáme, že aspoň něco srovnatelného se v životě Martina a také Kristýny najde, čemuž jim samozřejmě držíme palce. Barbora Vítovcová a Jan Zajíc. Barbora si ve svých dětských a ještě mladších letech přála být pěknou řádkou povolání. Od princezny přes paní učitelky ve školce a škole, doktorky, policistky, květinářky až po pořádnou čarodějnici. Teď jí snad ke štěstí stačilo mít to svoje krásné místečko v lékárně a prožít život s úsměvem na tváři. Jan se jako malý kluk chtěl stát traktoristou, jeho životní cíl však nemá podobu žádného konkrétního cíle, jak by totiž v budoucnu chtěl být hlavně spokojený. Tak Honzo, musím říct, že to není úplně malé přání, ale malý ten, kdo má malý cíl a já věřím, že všechny vaše cíle zkrátka budou naplněny a že ta cesta k něm bude co nejpřímější a co nejlehčí a nejjednodušší. Dámy a pánové, přátelé tady v Městském kulturním středisku v Tachově, ještě jednou velký aplaus pro další dva maturanty, kterými jsou Barbora Vítovcová a Jan Zajíc, Radka Volková a Jakub Provazník. Teď to byl fakt fičák a musím říct, zaplať pánbů za něj. A my si pojďme oba dva blíže představit. Radka se jako malá chtěla stát tanečnicí, sen si ale zatím nesplnil a momentálně mezi její záliby patří lyžování, jídlo a kamarádi. Největším životním cílem je mít šťastně prožitý život plný radosti a smíchu. Jakub jako dítě chtěl být psancem, který loví jiné psance, jako byl třeba Reno Reigns. Jeho životní cíl dnes je jiný. Přál by si mít úspěšnou kariéru a zabezpečenou rodinu. Dámy a pánové, Radka Volková a Jakub Provazník. Veronika Vrtalíková. Veronice rávně galantně nabídl Jindřich Hůzl a já vám prozradím, že Veronika chtěla být jako dítě princeznou a nebo učitelkou. Její sny a životní cíle se však den ode dne posouvají výš a výš. Prezidentka Spojených států by jí nevadila. Určitě ani ředitelce zlé zeměkoule by se nebránila, ale co třeba dostat Nobelovku za literaturu a za mír? To by bylo něco. Tak já doufám, že alespoň jedna věc z těch tří, co jsem teď četl, tak se Veronice vyplní a já vám ještě jednou představím třídní profesorky, které jsou tady s námi. Je to paní magistra Zdeňka Halvoníková a paní magistra Jana Dohániosová Oružínská. Také vidíte, že dochází k předávání dárků a já prozradím, že v jednom dárku jsou náramkové hodinky a ten druhý dárek tvoří kabelka a šál. Dobrý večer vám všem. Já snad jenom jednu krátkou holou větu. Já přeju našim maturantům, vašim dětem, jen to nejlepší do života a hlavně to, aby obstáli u maturity.
Děkuji. Tak já také děkuji, to byla paní ředitelka. Zástupce maturitní třídy, kteří určitě mají také co vzkázat, mají komu poděkovat. Drahý učitelský sbore, drazí rodiče, hosté a kamarádi. Je nám velkou ctí, že můžeme z tohoto místa říci pár slov. Rok se s rokem sešel a my tu dnes stojíme z toho, jak dopadne naše první zkouška dospělosti. Jestliže v této zkoušce úspěšně obstojíme, čeká nás daleko horší překážka ještě na začátku května, maturita. Chtěli bychom za celou třídu 6B vyjádřit své velké díky, protože bez vás jsme tu nestáli. Především musíme poděkovat všem 3 našim třídním učitelům, kteří nám pomohli v naší cestě středoškolským studiem. Ano, bez vřelé pomoci učitelů, rodičů a kamarádů bychom dnes tento velmi důležitý krok nesvedli. Také bychom rádi poděkovali všem našim sponzorům a dovolte nám proto teď, abychom všechny naše učitelé pozvali k slavnostnímu přípitku. Byl bych rád, kdybychom si všichni tady připli, nejenom my, co budeme tady pod pódiem, ale také vy, maminky, tatínkové, babičky, dědečkové, tetříčky, strejdové. Takže dovolte mi, abych vám za všechny tady v sále popřál samé jedničky, co nejméně nervů u maturitních zkoušek a vám, vážený pedagogický sbore, děkuji a přeji u maturit totéž. Ať žijí maturity 2013! Fotit určitě, ať už společně, anebo pak jednotlivě. A za pár okamžiků také vydám jasný pokyn, který bude znít drobné věci uklízet teď. Ale to opravdu až za chvilku. Teď si v klidu užijte ještě ten slavnostní příbytek a také ty krásné fotografické vzpomínky na dnešní večer. Si každým stihnout připít, přičupnout skleničkou za sektem a poprosil bych maturanty, třídní profesorky, neutíkat, neodcházet, to v případě, že nechce zachybět na společné fotografii pořízené na maturitním plese 2013. Za 10, za 20, za 30 let se budete potkávat a ukazovat si prstem, kdo to asi vedle mě tenkrát mohl stát. Tak. Budu muset v uvozovkách, v obrovských uvozovkách vyhnat, protože se vrhneme na úklid. Parční maturanti jsou tady u nás. 3, 2, 1, teď! A já věřím, že ta fotka bude úplně nejlepší. Tak, díky moc. Public service announcement followed me home the other day. I hate it, never mind. Go away. Shit so thick you can stir with a stick. Free Teflon, whitewash presidency. We're sick of being jerked around. Wear that on your sleeve. Broadcast me a joyful noise into the times. Lord, count your blessings. We're sick of being jerked around. We all fall down. Have you ever seen the televised brightest subcommittee prize investigation dance? Those ants and pants glances right look behind the eyes. It's a hallowed, hollow anesthetized. Save my honor, screw these guys. Smoke and mirror lock down. Broadcast me a joyful noise into the times. Lord, count your blessings. The papers wouldn't lie. V ranních hodinách, až to bude na útratu, tak vydal své tajemství. Takže počkáme, až ještě kufr odstraníme.